Dámy a pánové, já vás vítám u 7. dílu naší herní Let's Play série na hru Darksiders Warmastered Edition. V minulém díle jsme teda dokončili svou mračnou katedrálu a porazili jsme Tiamat, to znamená máme její bušící srdce, který máme donést Samaelovi. Každopádně není teďka momentálně možnost, jak se tady odsud dostat. Každopádně Vulgrim nám nabídl samozřejmě využít hadí díry, což jsou vlastně cesty pod tímhletím světem a nejsou rozbořený, dá se s těma normálně přesouvat, takže klasicky je to fast travel pro vás jako pro hráče, takže jdeme samozřejmě k Vulgrimovi. What would you ask of this humble merchant? Ale nejdřív se podíváme teda, co tady pro nás Vulgrim vůbec má. Kdybys tak neřval, Vulgrim, bylo by to fakt super. Tak, odrážící. A bude pokračovat v letu, oh shit, bonus k síle zbraně, rozhodně. Lomek hněvu, životní esence, dokoupíme. Tak, co ty máme dál? Zvedák mečem, mocný úder. Výřivé kombo. A můžeme vzít, why not? Krouživý sek, no. Tak, co tady máme dál? Odrážející se čepel, můžeme vzít. Old Vulgrim's got something new for you. Ještě tady můžeme vzít něco, výřivý kombo máme, sek s otočkou. Why not? Tak, každopádně jdeme se podívat na ty hadí díry a přesuneme se teda k Samaelovi, kde mu odevzdáme to jedno bijící srdce, který teď jsme získali. Musíme tady. Jasně. Takže samozřejmě funguje to klasicky jako fast travel. Tak. Tady samozřejmě se nám bude stavět cestička a další podobné věci. Takže vždycky samozřejmě přechod vypadá asi tak nějak zhruba takhle. Ještě tady máme křižovatku. My nemáme toho Vulgrima u Samaela, No, nazdar. Tak moment, ještě se podíváme tady. Jo, tady je to zavřený, No, každopádně tady je to vyzabíjený samozřejmě. Že to je v pohodě. No. Ok, ne všechno, ale to nevadí. No, každopádně ty otočky vypadají velice cool. Každopádně podíváme se ještě okolo toho Samela, kde bude ten Vulgrim, protože to samozřejmě budeme potřebovat. Já jsem ho tady předtím nikde nenašel a on by tady měl být, ale nevím kde. Tady máš. Je to tady. Nějaký secret. Součást pekelní zbraně, takže máme druhou z 10, perfektní. Tak, každopádně tady je zase Samael, jdeme za ním nejdřív, pak se podíváme, kde tady máme Vulgrima. Aby jsme si tady udělali teda oblast, kam se budeme moct portovat. I trust that she suffered. Not nearly enough. Beautiful. The
second guardian, the Griever, moves in tunnels beneath this place. But first there is an obstacle that must be removed. Ulthane, one of the Old Ones. You didn't mention that before. Changing the deal already, Samael. Be silent, filth. My business is with the Horsemen. Ulthane is no ally of the Destroyer. But you won't find the Griever without confronting the Black Hammer. And that will require strength you don't possess. Yet. What the hell do you think you're doing, Samael? Tell him, Watcher, how you stifle the Horseman's true power in order to keep him on the Council's leash. War, destroy this parasite. You so much as blink at me, and the Council will end you, both of you. I'm protected. Not in here. You are War, rider of the Red Horse. Not some puppet on this pathetic creature's strings. War, I will make you suffer. Focus your anger. A great rage stirs within you, clawing to get out. You must release it, or a puppet you will remain. You are reborn! What was that? The Horseman is broken, but there is still much power in him. For a moment, I saw one who would stand alone against the Destroyer's army. Tak, ok, a máme tady stělesnění chaosu. Válka se dočasně převtělí do podoby stělesnění chaosu a nových sil využije k likvidaci nepřátel. Tento režim zapneš stisknutím Včka. Ok. Tak, každopádně tady jsem vynechal Vulgrima, koukám. Takže on je tady někde. A... Yep, Vulgrimova oblast, perfektní. Greedy. Nazdar. Pijáme se tady nahoru. Tak, úlomek hněvu, další, perfektní. Dostáváme se teda sem. A jdeme teda samozřejmě dál, budeme muset najít Ulthanea, což je teda kovář. Toho samozřejmě potkáme a velice zajímavý setkání, než ne? Tak. Tak, to je ono. Tak. No tak. Tak, budeme muset teda přes toky, kde vlastně na nás potom bude čekat i další boss. A teďka jsem zapomněl zase to jméno. Ty jména mi budou dělat vždycky problém, za to se omlouvám. No, a za Rajzla. Au, na bečku.
Tak, pojďte. Jinak samozřejmě vlevo nahoře můžete vidět, že máme vlastně aktivovaný nebo nabitý to stělesnění toho chaosu. Takže samozřejmě na to se ještě tak potom podíváme, ale až bude nějaká větší, lepší příležitost. Já jsem debil. Proč jsem nevyskočil jako? What? Tak, musíme sem. Tady samozřejmě zase než se dostaneme někam daleko chvíli potrvá, protože tady jsou ty chodbičky docela zamotaný. O, jsem nechtěl. Je kámo. Tak. Tak, teď se nám to tady bude točit, takže samozřejmě teď musíme tamhle. A nebo semhle. Tam my potřebujeme. Ale tady totiž dvě chodby ještě. Ale nevadí. Projdeme v obě, když to půjde. Nemáme mapu. Kdyby jsme přišli? Moment. Takže tady jsou jenom tady ty dvě chodby? No, tak je to dobrý. Jsem myslel, že tady ještě někde nějaká třetí. Takže OK, můžeme jít rovnou tudy. To je shit, blbečku, já jsem si tě nevšiml. Tak pojď, vyzkoušíme to rovnou. Tak a potom pomocí Včka to teda jakoby zrušíte zpátky, abyste si ušetřili třeba nějaký ten hněv nebo něco podobného. Nevím, jestli se vám teda tím ušetří, ale získáváte ho klasicky ze zabíjení enemáku, takže to není nějak extrémně složitý ho samozřejmě získat. Zatopený průsmyk, nice. Tak, teď budeme mít taky hodně zábavy. Mě prostě trefí i ve vzduchu, ale v prdeli. Ty retarde jede, what? Dáš si ze mě prdel? Idiote. Uf, no jako předtím mi dal dobrou salvu a to jsem dostal prostě za celý život je pomalu. Nemít to vylepšení, tak už jsem dead. Tak tady máme dole, tady máme vodu. A ještě teď jsem spadl někam dolů a asi nevylezu nahoru. Tak nic, tak to vezmu tudy. No, tady jsou nějaké rybičky. Já si říkám, co to je na mě vrčí.
Máme nějakou skrytou cestičku, by mohlo vést zase k nějakému tomu vylepšení životu nebo nějakou tu pekelnou zbroj. By bylo super. A shit, takže tady to nepůjde. Jsem možná úplně neměl padat dolů, ale no, snad se nějak dostaneme zpátky. No, vypadá to, že tady budeme asi nahoře. Oh shit. Toto kurva. Docela tuhá potvora, ne, že ne? A ty potom máme zase nějaký ty... další součást pekelní zbroje. Takže máme vlastně 3 z 10 pekelnou zbroj, což je velice hezký. Tak a tady bychom se možná měli dostat nějakým způsobem zpátky nahoru. A nebo taky ne. Artefakt. Jasně. Takže tudy to s největší pravděpodobností nepůjde. Takže se zkusíme podívat tadyhle k těm baráčkům, no. Protože my se prostě potřebujeme dostat zpátky nahoru, s pomyslem. Ale no tak. Tak. Jinak dámy a pánové, jenom tak jako informativně, nevím jak to bude teďka v pondělí, úterý s videama, nevím jak to budu stíhat. Takže jenom abyste věděli, že je dost možný, že videa nebudou vůbec v pondělí, úterý. Bohužel. Máme další artefakt. Samozřejmě pokud by videa teďka pondělí, úterý nebyly vůbec, tak se nebojte, samozřejmě neskončil jsem, ale není na to zase tolik času teďka momentálně to předtočit. Tak a tady máme nějaký ty, i ty pokojivé idioti. Tak, okej. Tady zatím nic není, my teda musíme tam na tu druhou stranu, ještě se podíváme samozřejmě tady.
Já jsem ještě nekoukal na mapu teda, jak je to tady velký samozřejmě, ale si takhle tak nějak zhruba pamatuju, tak tady to stejně potom budeme samozřejmě procházet v tom hlavním, jakoby i hlavní dějový lince teďka. O, pěkná rána. To jsou kombíčka. Tak, tady teď momentálně teda není nic, takže samozřejmě musíme, co se týká toho hlavního příběhu za tím Ultainem. Takže jdeme sem, nebo najít toho Ultaina. Já si teď třeba nejsem vůbec jistý, jestli třeba tady vlastně pod tím se dají najít třeba nějaký ty ta zbroj nebo nějaký ty bedny samozřejmě, to netuším. Tak, tady máme další bránu. Tam se hned vydáme, jenom to tady zase trošičku prozkoumám. Dáme tady nahoře. Tady to pak budeme probíhat jakoby celkově, co si pamatuju, takže jdeme nejdřív sem. Dovolat tohle. Probuď se. Forgive me, friend. Grant you passage were it within my power. Do for me what you have done for my brethren, and I will hinder you no more. There must be another way. The curse must be broken. Then you may pass. Lurkers hide and kill them all. They can't be that hard to find. OK, takže samozřejmě další stínový lovce musíme zabít, to znamená další challenge. Why not? Takže vezmeme nejdřív tady ten nahoře. Teda pokud se tam nějakým způsobem dostaneme, protože ono je to docela vejš, vysoko. Tady nejdřív projdeme hezky. Tamhle se budeme muset nějakým způsobem samozřejmě dostat. To zjistíme. A no, jsou tady celkově zase 4 ty challenge, no, takže. Proč to musí být až dole? Ale tamhle to máme tady. Ale tady máme Vulgrima. Že si otevřím aspoň tu oblast, což je fajn. Teď momentálně nic vůgrime. A to nejdřív projdu, chci tu challenge tam nahoře nejdřív. Ať to pak můžeme vzít ze spora dolů. Tyve, ze zhora dolů. Ale taky ne. Oh shit. No, dobře, takhle. Tak to vezmeme tady nejdřív ze spoda, no. Stejně dneska si myslím, že stihneme tak jednu, možná dvě maximálně. A pokračovat samozřejmě budeme v příštím díle. Tak, jdeme na to. Tak se ukaž, co tady pro nás máš. Obránce, zajistí, aby po vymezenou dobu přežil alespoň jeden nemrtvý voják,
Za každého nemrtvého vojáka, který přežije, získáš duše. Dobře. Takže mám bránit teda. To je zajímavé. No říkám, no challenge prostě na 5 minut, to znamená zhruba tak nějak jako do konce videa akorát. Bylo by dobrý je mít všechny jakoby pohromadě, no, takže doufám, že tady zůstanou. Shit. Ano, ten bastard. Jde si petej, pejte se na něj, to je ono. Au. Jeden. Evo no. Už nám jich žije teda jenom 5, ale to bude snad v pohodě. Už nám pak neodpadnou všichni najednou, it's okay. Aspoň tady trošičku nafarbíme nějaký ty duše. To už nám odbývá jenom 3, to není dobrý. A kdo tak pojď ty hajzle. Nož, oh shit, jenom jeden, what? No, tak to je super. Oh shit. Tak tohle je fakt jako zajímavý. Tohle to... So failure must come easy for you. First the apocalypse and now this. Buď sticha. No, každopádně dámy a pánové, to byla jenom jako ukázka tý challenge, takže neberte to úplně vážně, samozřejmě, cut. Každopádně my budeme pokračovat samozřejmě v příštím díle, protože pro dnešní díl už to tady ukončíme. Takže já vám tady děkuju za sledování tohoto videa, doufám, že se vám videjko líbilo. Like a koment samozřejmě potěší. Pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší a vy tak vyjádříte podporu v můj kanál.
Pokud byste chtěli, tak jako vždycky v popisu pod videem najdete odkaz na moji facebookovou stránku, kde najdete informace o mně, mojí herní sestavě, moje sdílený videa, pravidelný Humble měsíčník, popřípadně nějaký zajímavý herní akce a my se uvidíme u dalšího videa ze hry Darksiders Warmaster Edition, jak říkám, s největší pravděpodobností ve středu, protože pondělí, úterý videa nebudou. Každopádně ještě jednou děkuju za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.